Odstřelovači proměnili město v zónu zabíjení. Rusko a Ukrajina tvrdí, že zahynuli stovky lidí. To je titulek dalšího příspěvku. Bitva o Bachmut se mění v boj o prestiž. Putin i Zelenský si nárokují masivní údery na druhou stranu. Nejnovější informace z bojiště Bachmut a strategický význam města. Frontové linie se na ruském a ukrajinském bojišti Bachmut posouvají. Moskevské síly obsadily většinu východní části bojujícího města a Ukrajina trvá na tom, že její síly odrážejí neúnavné ruské útoky. Uprostřed ruského postupu Kyjev tvrdí, že moskevské ztráty jsou horší než jejich vlastní. Rusko zahájilo v sobotu více než 100 útoků na Bachmut během jediného dne. Kyjev zase tvrdí, že za posledních 24 hodin bylo zabito nebo zraněno přes 500 Rusů. Rusko při širší doněcké ofenzivě bylo zabito přes 210 ukrajinských vojáků. V Bachmutu bojuje i Kremlem kontrolovaná skupina 2V. Skupina obsadila většinu východního Bachmutu. Podle britských vojenských informací Ukrajina zničila klíčové mosty, aby zastavila ruský postup. A Kyjev se díky odstřelovačům na opevněných budovách stal zónou zabíjení. Ale Rusko obklíčilo město ze severu a jihu, situace je pro Ukrajinu složitá. Proč chce Putin Bachmut? Dobytí Bachmutu je pro Putina příležitostí vyhlásit vítězství po loňském neúspěchu. Město je součástí širšího ruského záměru zmocnit se doněcké průmyslové oblasti. S Bachmutem jsou ruské síly krok od dalších dvou větších ukrajinských měst, Kramatorsku a Sloviansku.